V tomto tutoriálu si ukážeme, jak připravit jednoduchý program. Program připravíme jednak v integrovaném vývojovém prostředí a dále i na příkazové řádce. Pro demonstraci použijeme vývojové prostředí CodeBlocks. Jiná vývojová prostředí jsou velmi podobná. Pro demonstraci vytvoříme jednoduchý program, který pro zadané délky od věsen vypočte délku přepony pravouhlého trojúhelníku. Pro výpočet použijeme Pythagorovu větu. Vývojová prostředí zpravidla vyžadují připravit projekt. Projekt sdružuje zdrojové soubory, které dohromady tvoří kód aplikace. Naše jednoduché programy budou zpravidla tvořeny pouze jedním zdrojovým souborem, přesto se vytvoření projektu zpravidla nevyhneme. Naše programy budou vypisovat na konzoli a budou číst data z klávesnice, proto zvolíme typ projektu konzolová aplikace. V PA1 budeme pracovat v programovacím jazyce C. C++ bude náplní letního semestru a předmětu PA2. Projekt je vhodné rozumně pojmenovat. Pro pojmenování je lepší zůstat u písmen anglické abecedy a nepoužívat mezery, české znaky nebo speciální znaky. Vývojové prostředí připraví v projektu jeden zdrojový soubor, main C. V něm je vygenerován základ hlavní funkce. Náš program vyzve uživatele k zadání délek od věsen a následně je načte do proměnných. Nakonec zobrazí vypočtenou délku přepony. Zdrojový kód je nutné zkompilovat. Kompilace převede zdrojový kód srozumitelný pro programátora do strojového kódu srozumitelného pro procesor. V našem programu jsou chyby. Vývojová prostředí zpravidla zvýrazní řádky s chybou. Popis chyby bývá uložen v logu kompilace. Chyb je v programu více. Na řádce 7 je neznámá proměnná A. Je třeba ji nadeklarovat. A zřejmě i proměnou B. Po opravě programu znovu zkompilujeme, abychom našli další chyby. Kompilátor nyní hlásí varování. Varování znamená, že se nejedná přímo o chybu, ale je velká pravděpodobnost, že program je v daném místě špatně. Zvláště to bude platit u programátorů začátečníků. Je rozhodně dobrý nápad varování projít a program upravit tak, aby kompilátor varování nehlásil. Zde například po funkci scanf chceme, aby načetla obsah proměnné typu float. Formát je %f. Ale ve skutečnosti předáváme proměnnou typu double. Kompilátoru se to zdá podezřelé. Proto hlásí varování. Pokud bychom varování přešli, program by se asi dal spustit, ale počítal by nesmyslné hodnoty. Upravíme volání tak, aby pracovalo s datovým typem double. Opravená verze stále není dobře. Datový typ double souhlasí, ale proměnné jsou výstupními parametry. Musíme je předat odkazem. Přidáme znaky ampersand. Kompilátor hlásí chybu u funkce printf. Chybí vypočtená hodnota. Opět pouze varování. Ale bez jeho nápravy by program nedělal to, co má. Funkce sqrt pro výpočet druhé odmocniny je v hlavičkovém souboru mathh. Přidáme jej. Dále přidáme i chybějící středník. Po úspěšném zkompilování můžeme program spustit. Program se zdá být funkční. Pro jeho jednoduché vstupy pracuje podle očekávání. Zkusíme programu předložit nesmyslné zadání.
Program není robustní. I když je na vstupu nesprávná nebo nesmyslná hodnota, program si toho nevšímá a pracuje dále. K dalšímu výpočtu použije hodnoty proměnných, které nebyly nastaveny a mohou obsahovat libovolné hodnoty. Chyba je v nesprávném použití funkce scanf, kde nehlídáme, zda načtení proběhlo správně. Funkce scanf vrací počet úspěšně načtených proměnných, v našem případě by měly být dvě. Dále zkontrolujeme, zda zadané hodnoty jsou kladné. Ošetření chyby je zde jednoduché. Ukončíme program a vrátíme návratový kód 1 jako signalizaci neúspěchu. Program je nyní zabezpečen. Nesprávný vstup ošetřuje. Vývojové prostředí CodeBlocks nechává po skončení programu konzoli otevřenou. Některá jiná vývojová prostředí konzoli po ukončení programu okamžitě zavřou. V takových vývojových prostředích bývá doporučováno na konec programu přidat pauzu. Přidání pauzy ale není dobré řešení. Jednak funguje pouze na některých operačních systémech a dále nehodí se pro automatizované testování. U automatického testovače není člověk, který by odmačkával pauzy. Program by tam čekal, dokud by jej automatizovaný testovač násilně neukončil. Pokud si chcete do programu přidat pauzu, udělejte to v bloku podmíněného překladu. Pauza se uplatní na vašem počítači, ale v testovacím prostředí bude ignorována. Podívejme se na to, jaké soubory vývojové prostředí vytváří na disku. Zejména je zde zdrojový soubor s námi zapsaným programem. Je to obyčejný textový soubor, který lze upravovat v libovolném editoru. Dále je vytvořen zkompilovaný modul main.o. Tento soubor je binární. Proto textový editor není vhodný nástroj pro jeho čtení nebo úpravy. Pokud bychom chtěli takový soubor číst nebo upravovat, bylo by to možné v binárním editoru. Soubor obsahuje kódované instrukce procesoru, název funkcí a uložené tabulky používané linkrem. Data jsou uložena v binární podobě, jsou tedy obtížně srozumitelná pro člověka. Lze však najít například názvy funkcí zde main. Instrukce procesoru tak snadno vidět nejsou. Jsou kódované do bytů. Pro jejich čtení bychom museli znát toto kódování a zobrazené hodnoty si v hlavě na instrukce převádět. Pokud bychom se chtěli podívat na instrukce, lze si je nechat zobrazit nástrojem Object Dump. Tak si například lze vyhledat, jaké instrukce budou použité v naší funkci main. Zkompilované moduly se liší platformu od platformy a operační systém od operačního systému. Mají význam pouze pro kompilátor. Nechají se kdykoliv vytvořit znovu ze zdrojových souborů. Poslední zajímavý soubor je spustitelný program. Tento soubor vznikl linkováním ze zkompilovaných modulů. Soubor lze přímo spustit podobně jako ostatní spustitelné programy. Spustitelný program je opět binární. Pokud bychom se chtěli zabývat jeho obsahem, použili bychom nástroje podobně jako v případě zkompilovaných modulů.
S pomocí nástroje Object Dump si lze například najít vstupní bod programu funkci main. Zkusme nyní upravit program tak, aby zobrazil i obvod trojúhelníku. Úpravu uděláme bez vývojového prostředí, pouze s pomocí nástrojů na příkazové řádce. Toto může být užitečné například při testování programu pomocí SSH, například na školním Solarisu. Zdrojový kód upravíme v libovolném editoru, například v editoru Joe. Je zbytečné počítat délku přepony dvakrát. Jednou vypočtenou hodnotu si uložíme do pomocné proměnné C. Kompilátor lze spustit příkazové řádky. Parametrem je jméno zdrojového souboru. Přepínače nastavují vysokou citlivost na chyby a varování. Kompilátor ohlásil chybějící deklaraci proměnné C. Editoru problém odstraníme. Při reálném vývoji neustále přepínáme mezi editorem a kompilací. Bývá vhodné si otevřít dvě relace. V jedné mít neustále aktivní editor a ve druhé spouštět kompilátor. Další chyba. Ale tentokrát není chybové hlášení od kompilátoru. Zde si stěžuje linker, že nemá k dispozici funkci SQRT. Tato funkce je v matematické knihovně. Při manuální kompilaci musíme tu knihovnu explicitně přidat. Po úspěšné kompilaci vznikl spustitelný program se jménem aout. Jméno programu by samozřejmě šlo přepínačem změnit. Spustitelný program nyní můžeme začít používat.